tom našem putování v letošním ročníku Babička roku 2020, v tom celostátním finále, už jsme navštívili spoustu krajů, spoustu měst, ale ještě jsme nebyli ve městě Lázeňském. A nyní jsme. Takže nyní jsme v Mariánských Lázních. Je to jedno z těch nejvýznamnějších lázeňských měst naší republiky. A zde bydlí paní Dagmar Blašková, finalistka s číslem 12. Paní Blašková se vám za okamžik představí v podstatě sama. Ale úplně to základní, co bych chtěl říct, takže má 88 let, má jedno dítě a má jedno vnouče. Stále bydlí tady v Mariánských Lázních a povoláním byla paní učitelkou. Tak paní Dagmar Blašková, finalistka, která reprezentuje Karlovarský kraj a má číslo 12. Narodila jsem se v roce 1932. Do školy jsem chodila za války. Měla jsem výborný prospěch a chtěla jsem studovat a stát se učitelkou. Do táborského gymnázia jsem se nedostala po dvou pokusech, neboť mohly přijmout jen dvě dívky. Jedna měla protekci od ministra školství Emanuela Moravce a druhá od prezidenta doktora Emila Háchy. Až po válce, v roce 1945, mi paní ředitelka hlavní školy poradila, abych se přihlásila do francouzského gymnázia v Praze. Tam mě po zkouškách přijali. V květnu 1946 jsem se přestěhovala s rodiči do Velké Hleďsebe, tady u Mariánských Lázní, a já jsem přešla do státního reálného gymnázia v Mariánských Lázních. A 28. května 1949 jsme čtyři žáci v sextě připravili nástěnku k výročí narození prezidenta doktora Edvarda Beneše. A to bylo najednou trestuhodné. Septimán Jan Pochman nás udal na STB, gymnázium nás vyloučilo ze studia na školách v Čechách a okresní soud Mariánských Lázních nás odsoudil za pobužování proti republice pro její lidově demokratické zřízení. 16. června 1949 jsem musela opustit školu. Za pět dní jsem nastoupila jako prodavačka v knihkupectví Orbis, jež mělo stánek na Kolonádě. Tam jsem prodávala od rána do večera. Denně i v neděli knihy, noviny, časopisy a pohlednice. Po roce jsem dalších 8 let pracovala jako úřednice. Teprve na návrh referenta závodní školy práce mi po přijímacích zkouškách svitla možnost dokončit večerním studiem při zaměstnání 11letou střední školu v Plané u Mariánských Lázní. Uspěla jsem s vyznamenáním 19. června 1957. Pak jsem nastoupila jako vychovatelka ve školní družině základní školy Jih v Mariánských Lázních a hned jsem se přihlásila k dálkovému studiu na pedagogické škole pro vzdělání učitelů národních škol, kde jsem 15. června 1959 složila doplňovací maturitní zkoušku. Na pokyn inspektora jsem začala učit v Plané. Od září 1960 jsem učila až do důchodu ve třetí základní devítileté škole v Mariánských Lázních u Šovicích, která byla nově postavena. Byla jsem šťastná, že jsem mohla učit. Vedla jsem metodické sdružení, dvakrát jsem byla oceněna ke dni učitelů. Po mém odchodu do důchodu napsal ředitel školy do kroniky. Dne 5.2.1988 odchází do důchodu učitelka Dagmar Blašková, učitelka prvního stupně, která na škole působila od 1.9.1960 od jejího otevření. Jako důchodkyně jsem potom učila jazyky němčinu a angličtinu. Na prvním i druhém stupni základní školy, na středním odborném učilišti, ve škole při dětské léčebně Miramonte, na všech šesti mateřských školách, v dětském domově. A když jsem potom byla v důchodu, tak jsem ještě absolvovala průvodcovský kurz s vyznamenáním a získala osvědčení institutu obchodní výchovy v Plzni a osvědčení ministerstva hospodářství
České republiky o způsobilosti k průvodcovské činnosti jako průvodce cestovního ruchu. Prováděla jsem převážně německé skupiny. Svou činnost jsem ukončila v prosinci 2008, kdy jsem musela podstoupit operaci rakoviny. Pracovala jsem celkem 60 let. Moji milí a vděční žáci mě k mým 80. narozeninám navrhli na ocenění Zlatý Amos. Tak jsem 8. března 2012 na Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy dostala ocenění a zlatou medaili. Můj syn je absolvent průmyslovky elektrotechnické Slaboprout a je takový šikovný, že spraví všecko, co se dá. Když přijel z internátu, byl v internátě v Ostrově, byla ta škola průmyslovka, tak vždycky přišel a první bylo, co máte rozbitýho. No a jeho syn, tedy můj vnuk, Jaroslav Blažek, je po absolvování herecké konzervatoře, hraje v několika pražských divadlech, ve firmu Kameňák a také v televizním seriálu Ulice. Dagmar Blažková, finalistka s číslem 12, v podstatě ve svém představení už udělala kus volné disciplíny. Ale na závěr té volné disciplíny vám ještě zarecituje Nerudovu báseň. Oblíbila jsem si našeho novináře, spisovatele a básníka Jana Nerudu, který žil v 19. století. Napsal tolik básní, že už jim ani nedával názvy. Jeho knihy básní obsahují 6 sbírek. V knize je to 500 stran. Předběhl dobu, například v písních kosmických. Právě z té sbírky písně kosmické bych vám jednu přednesla. Seděli žáby v kaluži, hleděli z hůru k nebi. Starý jim žabák učený otvíral tvrdé leby. Vysvětloval jim oblohu, líčil ty světlé drtky. Mluvil o pánech hvězdářích, zove je světa krtky. Pravil, že jejich hvězdní skum zvláštní je mírou veden. 20 milionů jim teprv jim loket jeden. Vysvětloval jim oblohu, líčil ty světlé drtky, mluvil o pánech hvězdářích, zove je světa krtky. Pravil, že jejich hvězdní skum zvláštní je mírou veden. 20 milionů mil, teprv jim loket jeden. Rozmluvil se pak o slunci. Žáby jsou divem němi. Ze slunce, že by nastrouhal na 300 000 zemí. O hvězdách potom podotknul ponovi, co jich všude. Skoro, že samá slunce jsou zelené, modré, rudé. Vezmeme-li však pod spektroskop paprsek jejich světla, že v něm naleznem kovy týž, z nich se i země spletla. Umlknul. Kolem horlivě šuškají posluchači. Žabák se ptá, zaž o světech ještě co z její tráčí. Jen bychom rádi věděli, v hlavy poulí zraky, jsou-li tam tvoři jako my, jsou-li tam žáby taky. Reprezentantka Karlovarského kraje, paní Dagmar Blažková, která má 88 let a má číslo 12. Jak se vám to líbilo dneska s námi tady? No, bylo to moc hezký, vy jste mě tak překvapili. No, tak vidíte, to my děláme lidem radost rádi, když to, abych to řekl správně česky, protože vy jste ta paní učitelka, tak bych si nedovolil nějakou nespisovnou češtinu, že jo. Takže paní Dagmar, my tady máme pro vás spoustu dárků, to je od našich partnerů, doufám, že vám udělají radost. Vy hrozně moc čtete, to je tady všude okolo vidět, zajímáte se o spoustu věcí, tak já doufám, že vám ty dárky udělají velikánskou radost. Moc krát děkuji.
Takže to byla paní Dagmar Blašková, číslo 12, finalistka, která reprezentuje Karlovarský kraj.